Neuvěřitelný den, kdy se obyčejné odpoledne proměnilo v nezapomenutelný zážitek. Ahoj, jmenuji se Daniela, je mi 26 let a celý život žiji v malebné vesničce nedaleko Třebíče. Moje rodina vlastní starý statek, kde jsem vyrostla mezi poli a lesy. Nedávno se mi stalo něco, co změnilo můj pohled na obyčejné chvíle odpočinku a zároveň mi připomnělo, jak jsou někdy malé věci v životě nečekaně důležité. Bylo to jedno teplé nedělní odpoledne. Naše usedlost byla ponořená do klidu, který typicky přichází během siesty. Všude kolem panovalo ticho, jen vzdáleně šuměl vítr a občas zaštěkal pes. Seděla jsem na verandě našeho domu a pozorovala, jak se krajina rozprostírá do dálky jako malířské plátno. Ten okamžik měl v sobě zvláštní kouzlo, jako by se čas zastavil, všechny starosti světa se rozplynuly a já měla pocit, že tady a teď je vše, co potřebuji. Ale to ticho náhle přerušil zvuk, který jsem nečekala. Byl to pravidelný, tvrdý úder, jako když dřevo naráží na kov. Zvuk se ozýval z rohu statku, kde stojí starý dřevník, který už dlouho slouží jen jako sklad na nářadí. Zvědavost ve mně vzplála, musela jsem zjistit, co to je. Zvedla jsem se, sundala si lehké letní šaty a pomalu jsem šla za tím rytmickým zvukem. Když jsem došla k dřevníku, stál tam on, Tomáš, můj kamarád z dětství a někdo, kdo mě vždy dokázal překvapit. Měl na sobě jednoduché tričko, které bylo už špinavé od pilin a prachu a jeho ruce držely sekeru s takovou jistotou, že jsem téměř zapomněla dýchat. Každý jeho úder byl přesný a silný, jako by dřevo bylo jen papír, který si hraje s jeho silou. Tak tady se schováváš, když nechceš s nikým mluvit. Zasmála jsem se, abych prolomila napětí a trochu ho vyrušila. Tomáš se zastavil, otočil se ke mně a s úsměvem, který mi vždy trochu rozklepal srdce, řekl: Ahoj, Danuško, nečekal jsem tě tady. Měla bys být radši někde venku, s knihou nebo na sluníčku. Knihy jsou fajn, odpověděla jsem s rukama založenýma na prsou, ale vidět někoho makat je mnohem zajímavější. Tomáš se opřel o sekeru a s lehkou výzvou v hlase dodal: Tohle zvládneš taky, vsadím se. Smála jsem se a rozhodla se přijmout jeho výzvu, i když jsem netušila, co mě čeká. Nedělní odpoledne na statku pomalu přecházelo do pozdějších hodin a já stále stála před Tomášem u dřevníku, připravená vyzkoušet svou sílu. Slunce už nebylo tak ostré. Jeho paprsky se jemně rozlévaly po louce a vrhaly zlatavý lesk na okolní stromy. Vzduch voněl prachem, dřevem a vzdálenou vůní čerstvě upražené kávy, která se linula z kuchyně našeho domu. Tomáš stál vedle mě, stále opřený o sekeru, a z jeho pohledu bylo cítit jakési tiché povzbuzení. Nejprve ti ukážu pár základních věcí, začal klidně, kde postavit nohy, jak držet sekeru, abys nestratila rovnováhu. Jeho hlas byl měkký, ale pevný, jako by do každého slova vkládal kus sebe. Poslechla jsem ho a postavila se podle jeho pokynů. Měla jsem nohy mírně rozkročené, váha rovnoměrně rozložená, ruce pevně objímaly dřevěnou násadu sekiry. Tomáš se přiblížil a položil své ruce na mé, jemně, ale jistě, abych pochopila správný úchop. Jeho blízkost ve mně vyvolávala zvláštní napětí, které mě zároveň rozpačilo i povzbudilo. Teď zkus zvednout sekeru nad hlavu, řekl tiše a jeho dech jsem cítila na tváři. Ale pamatuj, že síla přichází z nohou a zad, nejen z paží. Jeho slova jsem si snažila zapamatovat, když jsem pomalu zvedala těžkou sekeru. Váha byla náročná, téměř jsem cítila, jak mě přetěžuje a má noha se nechtěně chvěla. Sotva jsem dokázala udržet rovnováhu. Tomáš mi však opět pomohl, pevně mě podržel za pas a zlehka mě usměrňoval. Klid, Dano, nejde o to být silná hned teď, vše je o technice a trpělivosti. V jeho hlase bylo něco uklidňujícího, něco, co mě nutilo nevzdávat se, i když se mi zdálo, že jsem k ničemu. Když jsem konečně zkusila první úder, sekera málem vyklouzla z mých rukou a já málem zakopla. Tomáš mě rychle zachytil a zasmál se. Ještě chvíli a budeš profesionálka, žertoval, a já jsem se zasmála také, i když jsem věděla, že na to mám ještě dlouhou cestu.
Celá ta situace mi připomněla, jak málo jsem si v poslední době dovolila něco nového vyzkoušet. Vždy jsem byla spíš ta, co se drží stranou, ale teď jsem tu, s těžkou sekerou v rukou a cítím, že se něco mění. Něco, co mě táhne k tomu, abych opustila svou komfortní zónu a ukázala sama sobě, že navíc mám. Tomáš se na mě usmál a přitáhl mě blíž. Vypadáš, že to zvládneš. Chceš zkusit ještě jeden? Přikývla jsem a znovu zvedla sekeru, tentokrát už s větší jistotou, a v tu chvíli jsem věděla, že tohle odpoledne nebude obyčejné, že něco mezi námi právě začíná. Vzduch kolem nás se začal pomalu ochlazovat, jak se slunce pomalu sklánělo k obzoru a jeho zlatavé paprsky zbarvovaly celou krajinu do teplých odstínů. Stála jsem tam s ještě trochu rozklepanýma nohama, ale s pocitem, že zvládnu cokoliv, co mi Tomáš ukáže. Jeho přítomnost byla najednou tak blízká a přirozená, že jsem si uvědomila, jak moc mi chyběla ta jednoduchá, opravdová blízkost. Vzpomněla jsem si, jak jsme se spolu potkávali už jako děti, běhali po loukách kolem statku a hráli si na dobrodruhy. Tehdy mi připadal jako můj nejlepší kamarád, snad i něco víc, ale nikdy jsme o tom nemluvili. Každý jsme se pustili svým směrem, on do práce na statku, já do školy a později do práce v Třebíči. Ale teď, tady v tom tichu, mezi starým dřevníkem a zapadajícím sluncem, jsem cítila, že naše cesty se zase proplétají. Tomáš mě pozoroval, jak se snažím ovládnout sekeru a jeho pohled byl plný něhy a zároveň jistoty, že to zvládnu. Víš, Dano, začal nenuceně, tahle práce není jen o síle. Je to o trpělivosti, o respektu k tomu, co děláš. Stejně jako v životě. Jeho slova mi zasáhla přímo do srdce, jako by mi chtěl říct něco víc, něco, co zatím nechápeme ani jeden z nás. Přistoupil ke mně blíž a když mi ukázal, jak správně držet sekeru, jeho prsty se lehce dotkly mých rukou. Ten dotek byl krátký, ale naplněný něčím víc než jen pomocí. Cítila jsem, jak mi v žilách proudí zvláštní energie, která mě zahřála a zároveň trochu zmátla. Myslíš, že na to mám? Zeptala jsem se s lehkým úsměvem a trochu nervózním tónem. Myslím, že jsi překvapivě silná, odpověděl s úsměvem, ale to není všechno. Máš v sobě něco, co se nedá naučit. Jeho slova mě zaskočila. Nečekala jsem takové ocenění. Připadalo mi, jako by mě viděl celou, nejen tu dívku, která se snaží udržet sekeru. Zhluboka jsem se nadechla a znovu zvedla sekeru, tentokrát s větším sebevědomím. Tomáš stál za mnou, jeho tělo bylo jen kousek ode mě a já cítila, jak mi jeho teplo dává sílu. Tak pojď, ukážu ti, jak se to dělá, řekl tiše a jeho ruce se opět spojily s mými na násadě sekiry. Jeho blízkost byla jako magnet, který mě přitahoval stále víc. V tu chvíli jsem zapomněla na všechno kolem, na čas, na svět, na všechny starosti. Byla tam jenom my dva, dřevník a ten nezvyklý okamžik, který se zdál být zároveň obyčejný i naprosto výjimečný. A já věděla, že tohle odpoledne mi navždy zůstane v paměti jako začátek něčeho nového, něčeho, co nemůžu ani chtít zastavit. Vzpomínka na ten pohled, ten dotek a na slunce, které nám svítilo přímo do očí, mě bude provázet ještě dlouho. Bylo už skoro podvečer, když jsem pocítila, jak se mi v rukou konečně daří udržet sekeru s větší jistotou. Tomáš mě trpělivě vedl, jeho hlas byl klidný, ale plný povzbuzení. Každý úder, i když nedokonalý, byl pro mě malým vítězstvím. Slunce klesalo za obzor a zlatavé světlo zalévalo krajinu, vytvářelo dlouhé stíny a dodávalo celé scéně téměř magickou atmosféru. To je ono, Dano, usmál se a jeho oči se leskly v posledních paprscích slunce. Vidíš? Už si o kus dál než na začátku. Pocítila jsem hrdost, ale také něco víc, jakousi vnitřní sílu, která rostla s každým dalším pohybem. Najednou to nebylo jen o fyzické námaze, ale o propojení s místem, s přírodou, s někým, kdo mě dokázal chápat bez slov. Zastavila jsem se na chvíli, opřela sekeru o dřevník a protáhla si unavené ruce. Tomáš se přitom přiblížil a jeho pohled na mě byl něžný, ale plný očekávání. Víš, Dano, začal tiše,
Vždycky jsem si myslel, že jsi víc než jen kamarádka, ale nikdy jsem si nedokázal najít odvahu ti to říct. Mé srdce začalo být rychleji. Ten okamžik byl jako z filmu, ale přesto tak reálný, že mi téměř vyrazoval dech. Já taky jsem to cítila, přiznala jsem tiše, ale bála jsem se, co by to mohlo změnit. Tomáš se zasmál, lehce nervózně a zároveň s úlevou. Možná je čas to zjistit. Jeho slova byla výzvou i slibem zároveň. V tu chvíli jsem si všimla, jak kolem nás pomalu padá ticho, které není prázdné, ale plné něčeho nevyřčeného. Vzduch byl nasycen vůní dřeva, trávy a vzdáleně i šálku čerstvé kávy, která se linula z domu. Byl to ten druh ticha, které předchází něčemu důležitému. Tomáš se ke mně naklonil a já cítila jeho dech na své tváři. Jeho oči se setkaly s mými a v tom pohledu bylo všechno, co jsme dosud neřekli. Pak se svět kolem nás zdál jako zastavený, jen on a já, v tom malém koutku světa, kde se čas na chvíli ztratil. Pojď, zašeptal, mám pro tebe ještě jedno překvapení. Nevěděla jsem, co mám čekat, ale jeho tón byl plný tajemství a radosti. Srdce mi bušilo jako nikdy předtím a já věděla, že tahle chvíle bude mít pokračování, na které se budu těšit. A tak jsme společně odešli od dřevníku, ruku v ruce, do západu slunce, který sliboval, že tento den nebyl jen obyčejnou nedělí. Bylo to něco víc, něco, co se teprve začínalo psát. Slunce se pomalu propadalo za obzor a jeho poslední zlatavé paprsky hladily pole kolem našeho statku. Tomáš mě vedl zpátky k domu, kde se linula vůně čerstvě uvařené kávy a domácího koláče. Vzduch byl chladnější, ale v mém nitru hořelo teplo, které jsem nedokázala popsat slovy. Cítila jsem, že se něco změnilo, něco, co nelze vrátit zpět. Mám pro tebe překvapení, řekl Tomáš tajemně, když jsme došli k malé dřevěné chatce za statkem, kterou jsem si dříve ani nevšimla. Je to místo, kde rád trávím čas, když chci být sám, ale taky, kde můžeme být spolu, pokud chceš. Otevřel dveře a já vstoupila dovnitř. Chatka byla útulná, s jednoduchým nábytkem a krbem, ve kterém ještě doutnaly uhlíky. Zatímco jsem se rozhlížela, Tomáš mi podal hrnek s teplým čajem. Představ si, že tady můžeme strávit večery kdykoliv budeš chtít. Usmál se a já cítila, jak se mi v žilách rozlévá klid. V jeho očích bylo něco, co jsem nikdy předtím neviděla. Otevřenost, upřímnost a něžnost, která mi vyrazila dech. Sedli jsme si vedle sebe na starou lavici a já si všimla, jak se jeho prsty lehce dotýkají mých. Bylo to jako tichý slib, který nepotřeboval slova. Víš, Dano, vždycky jsem si přál, aby mezi námi bylo víc než jen kamarádství, přiznal se s jemným úsměvem. A teď, když jsme tady, necítím se už sám. Mé srdce se rozbušilo rychleji a já si uvědomila, jak moc mi chyběla ta blízkost, kterou jsem teď cítila na každém kroku. Já taky, zašeptala jsem a podívala se mu do očí, které zářily v měkkém světle krbu. Ten večer jsme si povídali o všem, o snech, o strachu i o naději a přitom jsme se pomalu přibližovali jeden k druhému. Najednou se Tomáš odmlčel a jeho pohled stuhnul. Dano, je něco, co ti musím říct, začal vážně. Je to něco, co by mohlo všechno změnit. Moje zvědavost vystřelila na maximum a já jsem se napjala, připravená slyšet cokoliv. Naše rodina má v plánu prodat část statku, pokračoval tiše. Nechci, aby se to stalo, ale není to jen na mě. A pokud se to stane, možná budeme muset odejít. Jeho slova mě zasáhla jako blesk z čistého nebe. Najednou se ten krásný večer proměnil v nečekaný zlom, který mě donutil přemýšlet o tom, co bude dál. Bylo to něco, co jsem nečekala, a přesto jsem cítila, že to musíme společně zvládnout. Tomáš mě pevně chytil za ruku a já věděla, že ať přijde cokoliv, nebudu v tom sama. Ale co nás čeká potom? Jak se vyrovnat s tím, že místo, které jsme oba milovali, může zmizet? To byla otázka, na kterou jsme zatím neměli odpověď. Stála jsem tam, v té malé chatce s Tomášem vedle sebe a cítila, jak mi srdce buší jako o závod. Jeho slova o prodeji statku se mi vryla do mysli a vyvolala vlnu smutku, kterou jsem nečekala.
Tenhle kousek světa byl nejen naším domovem, ale i místem, kde jsem měla své nejkrásnější vzpomínky. A teď viselo všechno na tenké niti. Nemohla jsem uvěřit, že by se něco takového mohlo stát. Prodej statku? Jak je možné, že jsem o tom nic nevěděla? Vždyť jsem tu vyrůstala, vždyť tohle místo znamenalo celý můj život. Cítila jsem, jak se mi podlomily nohy a v hlavě se mi honily myšlenky. Co bude dál? Co když skutečně přijdeme o všechno? Tomáš mě pevně držel za ruku a jeho pohled byl plný obav, ale i odhodlání. Dano, musíme něco udělat, řekl naléhavě. Nemůžu dovolit, aby se náš svět rozpadl bez boje. Ty jsi ta, která zná tenhle kraj nejlépe a já věřím, že společně najdeme řešení. Jeho slova mi dodala sílu, i když jsem se cítila bezmocná. Začala jsem přemýšlet o všech možnostech. Možná bychom mohli najít způsob, jak statek zachránit. Možná by pomohla nějaká kampaň nebo oslovit místní komunitu. Všichni by nám mohli pomoct, pokud by věděli, co se děje. Ale jak to všechno začít? Jak přesvědčit lidi, aby se zapojili a stáli za námi? Vzpomněla jsem si na to, jak moc mi pomáhal Tomáš už dnes, jakým byl oporou a jak mě naučil držet sekeru. Možná nebyl jen kamarád, možná byl víc než to. Někdo, na koho se můžu spolehnout i v těch nejtěžších chvílích. A právě teď jsem to potřebovala víc než kdy jindy. Musíme to zkusit, řekla jsem tiše, ale s pevnou vůlí v hlase. Nenecháme tenhle statek zmizet bez boje. Tomáš se usmál, poplácal mě po rameni a společně jsme začali plánovat, jak zachránit místo, které jsme oba milovali. Ale v srdci mi zůstávala otázka, která nechtěla zmizet. Jak hluboko jsme ochotni zajít, aby se náš domov nestratil? A co když se cesta, kterou jsme si vybrali, ukáže být mnohem těžší, než jsme si kdy dokázali představit? To byla výzva, která nás ještě čekala a já věděla, že náš příběh teprve začíná. V noci jsem nemohla usnout. Myšlenky se mi honily hlavou jako divoký vítr, který se snaží rozmetat všechny mé jistoty a klid. Ta zpráva o možném prodeji statku mě pronásledovala a přitom se v mém nitru mísily pocity strachu, smutku, ale i nečekané naděje. Věděla jsem, že něco musí změnit, ale nevěděla jsem jak. Ráno jsem se probudila s rozhodnutím, že nebudu čekat, až se věci stanou sami od sebe. Musím jednat, musím bránit to, co je pro mě i pro Tomáše tolik důležité. S tímto uvědoměním jsem si oblékla své oblíbené džíny a jednoduché tričko, vlasy jsem si stáhla do culíku a vyrazila do vesnice. Prvním místem, kam jsem zamířila, byla místní hospoda v Novém Veselí, kde se scházeli obyvatelé vesnice a kde se často řešily důležité věci. Vzala jsem si s sebou několik letáků, které jsem během noci připravila a s odhodláním jsem začala vyprávět svůj příběh o našem statku, o tom, jak je důležitý pro komunitu a o hrozícím prodeji, který by mohl změnit všechno. Reakce byly smíšené. Někteří lidé mě poslouchali s porozuměním a nabízeli pomoc, jiní byli skeptičtí, tvrdili, že změny jsou nevyhnutelné a že se s tím nedá nic dělat. Přesto jsem nestrácela víru. Každý malý krok, každý rozhovor, každé slovo podpory mě posilovalo. Když jsem se večer vrátila na statek, čekal na mě Tomáš. Jeho výraz byl zamyšlený, ale zároveň povzbudivý. Jak to šlo? Zeptal se tiše. Bylo to těžší, než jsem čekala, přiznala jsem, ale našla jsem pár lidí, kteří jsou ochotní pomoct. Začínáme. Tomáš mě objal a já cítila, jak se mi do očí derou slzy. Ne ze smutku, ale z naděje a vděčnosti. Ale pak přišla zpráva, která vše změnila. Do vesnice dorazil nečekaný návštěvník, muž, který se sebou přinesl nabídku, která byla nejen lákavá, ale i neodmítnutelná. Jeho příchod a slova rozpoutala mezi lidmi bouři, která mohla náš boj buď posílit, nebo úplně zničit. Tomáš mě pevně stiskl za ruku a já věděla, že to, co nás čeká, bude ještě mnohem složitější, než jsme si mysleli. A právě tehdy jsem si uvědomila, tahle bitva není jen o statku. Je o tom, kdo opravdu jsme a co jsme ochotni obětovat. A já jsem připravená bojovat do posledního dechu, ale co přinese další den? To se teprve ukáže. Další den se na statku rozhostila zvláštní atmosféra, jako před bouří, která čeká jen na správný okamžik, aby vše rozmetala.
Ráno začalo nenápadně, ale vzduch byl naplněný očekáváním a napětím. Zpráva o návštěvě muže s neodmítnutelnou nabídkou se rychle rozšířila po celé vesnici a lidé začali diskutovat ve skupinkách, jejich hlasy byly plné nejistoty i naděje. Tomáš a já jsme stáli na verandě, pozorovali jsme, jak se kolem statku scházejí sousedé a známí, kteří přišli vyjádřit svou podporu, ale také ti, kteří měli své vlastní plány a zájmy. Všichni věděli, že se blíží rozhodující chvíle. Tomáš mě pevně držel za ruku, jako by mi chtěl dodat sílu, kterou jsem občas ztrácela. Ve chvíli, kdy se objevil on, muž, který dorazil s nabídkou, se všechno stichlo. Byl to vysoký, dobře oblečený muž jménem pan Novotný, který působil jako někdo z velkého města, někdo, kdo měl moc a vliv. Jeho pohled byl bystrý a rozhodný, ale také chladný a neústupný. Dobrý den všem, začal hlasem, který nepřipouštěl odpor. Jsem tady, abych vám představil nabídku, která by mohla změnit budoucnost tohoto místa. Můj klient je připraven odkoupit statek a investovat do jeho rozvoje. Vím, že to může znít jako zrada tradic, ale věřte mi, že je to krok vpřed. Lidé začali šeptat, někteří s nadějí, jiní s obavami. Tomáš se postavil vedle mě a tiše řekl: musíme být opatrní, nesmíme dovolit, aby nás zlomily sliby a peníze. Snažila jsem se zhluboka dýchat, ale vnitřní napětí rostlo. Bylo jasné, že nás čeká těžký boj. Pan Novotný pokračoval: vím, že změny jsou těžké, ale nabízíme práci, nové možnosti a lepší životní podmínky. Statek, jak ho znáte, by mohl vzkvétat jako nikdy předtím. Jeho slova byla lákavá, ale zároveň zrádná. Věděla jsem, že tohle není jen obchod, je to sázka o duši našeho domova. Tomáš mě přitáhl blíž a šeptem mi řekl: musíme najít způsob, jak ukázat všem, co pro nás statek znamená. Nejen slovy, ale činy. Přikývla jsem a v duchu si slíbila, že udělám všechno, co bude v mých silách, aby se náš příběh nezměnil v pouhou kapitolu minulosti. Ale v tom všem napětí a nejistotě se začala rodit nová síla, něco, co nás mohlo spojit a dát nám naději. A já věděla, že tahle bitva teprve začíná a že její konec bude mnohem nečekanější, než jsme si dokázali představit. Co se stane dál? To zůstává otázkou, na kterou čeká odpověď jen čas. Napětí v naší vesnici dosáhlo vrcholu a já cítila, jak se mi v hrudi mísí vzrušení s obavami. Každý den se zdál být novou bitvou, slova se měnila v ostré šípy, pohledy byly jako ostré nože a každý rozhovor měl potenciál zlomit naše odhodlání. Bylo to jako stát na laně nataženém nad propastí, kde každý krok mohl znamenat pád, ale zároveň i vítězství. Naše malé společenství se začalo rozdělovat. Někteří lidé viděli v nabídce pana Novotného šanci na lepší život, nová pracovní místa a moderní zázemí. Jiní, stejně jako já a Tomáš, cítili, že by to znamenalo konec něčeho mnohem cennějšího. Našeho domova, našich vzpomínek, naší identity. Atmosféra se stala téměř elektrickou, plnou nevyřčených emocí a napětí, které rostlo každým dnem. Tomáš a já jsme pracovali na plánech, jak zapojit komunitu, sháněli jsme podporu, pořádali jsme setkání a sdíleli příběhy o tom, co pro nás statek znamená. Každý příběh, každé slovo bylo jako malý plamen, který jsme se snažili udržet při životě v této bouři nejistoty. Ale pak přišla nečekaná zpráva, která vše ještě více zamotala. Pan Novotný nebyl tím, za koho se vydával. Jeho skutečné úmysly byly mnohem temnější a osobnější, než kdo z nás tušil. Ukázalo se, že za jeho nabídkou stály zájmy, které mohly náš statek nejen zničit, ale i zcela přeměnit v něco, co by už nemělo nic společného s tím, co jsme znali a milovali. To zjištění nás všechny šokovalo a rozčeřilo klidné vody, které jsme si tak stěží snažili udržet. Najednou jsme se museli postavit nejen boji o statek, ale i nečekaným intrikám, které měly zcela jiný rozměr, než jsme si kdy představovali. Bylo to, jako kdyby se náš příběh z obyčejné vesnické záležitosti změnil v drama plné tajemství, zrady a nečekaných odhalení. A já jsem cítila, že jsme na pokraji něčeho, co nás navždy změní, ať už k lepšímu nebo k horšímu. Co přijde dál? Nikdo z nás to zatím netušil.
Ale jedno bylo jisté, tohle nebyla obyčejná bitva o statek. Byla to bitva o duši, o minulost a možná i o budoucnost nás všech. Večer padal jako těžká deka na celý statek, zatímco já seděla na verandě a nechávala myšlenky volně plynout. Okolní ticho bylo najednou nesnesitelné, jako před bouří, která se blíží a která může všechno změnit. Vzpomínky na dny plné smíchu, práce, západů slunce a společných chvil s Tomášem se mísily s nejistotou a strachem, co nás čeká. Tomáš přisedl ke mně, jeho oči byly plné odhodlání, ale také něčeho, co jsem nedokázala úplně pojmenovat. Dano, začal tiše, musíme se připravit na všechno. Tahle bitva nebude jednoduchá a možná nás čekají věci, které jsme si ani nedokázali představit. Přikývla jsem a cítila, jak se mi srdce svírá. Věděla jsem, že pravda, kterou jsme právě objevili, není jen překážkou, ale také klíčem k tomu, co přijde dál. Najednou se ve mně probudila zvláštní směs odvahy a strachu. Ten statek nebyl jen místo na mapě, byl to kus mé duše, mé minulosti a možná i budoucnosti. A já jsem byla připravená stát za ním, i kdyby to mělo znamenat boj s větrnými mlýny. Tomáš mi vzal ruku, jeho dotek byl pevný a uklidňující. Společně to zvládneme, zašeptal. Ať už nás čeká cokoliv, nebudeme sami. Jeho slova mi dala sílu, kterou jsem potřebovala, abych mohla čelit nejistotě, která nás obklopovala. Ale pak, v tom tichu noci, se stalo něco nečekaného. Do našeho života vstoupila nová postava. Žena, kterou jsem nikdy předtím neviděla, ale která svým příchodem rozvířila všechny dosavadní jistoty. Její tajemství a motivy byly zahaleny mlhou, ale bylo jasné, že její přítomnost změní pravidla hry. Kdo byla? Co chtěla? A jakým způsobem zasáhne do našeho příběhu? To byly otázky, které mě nenechaly spát a které otřásly mým světem více než cokoliv jiného. A tak stojím teď na prahu něčeho neznámého, srdce plné očekávání i obav a čekám, co přinese další den. Protože tento příběh nekončí, právě naopak. Začíná nová kapitola plná tajemství, vášní a rozhodnutí, která změní všechno. A já vás zvu, abyste ji objevili se mnou. Co myslíte, co se stane dál? Nechte mi to v komentářích.